Nazdar. Dneska jsem vyrazil sám, Vojta je v práci, maká, zarábá škváru. A dneska jsem měl taky plán někam dojít. A věděl jsem zhruba, kam mám namířeno, bylo to zhruba někam na kraj Manchesteru do lesu. A šel jsem bez mapy, že to nějak trefím a netrefil jsem to, ale došel jsem tady k továrně Heineken v Manchesteru. A hrozně to tady smrdí. Ale možná to na kvalitu piva nemá vliv. Každopádně je to tu zajímavý. Zatím vůbec nevím kudy kam, ale na to nějak přijdu. Takže jdu pokračovat, zkusím trefit ten původní směr. Tak zatím. Právě jsem zapomněl vystoupit z autobusu. Takže týpek už tam hodil 3-0, už jsem ani nemohl vystoupit, že už je jako na ten servis. Tak jsem jel někam dál. A byl jsem tam nahoře v tom druhém patře a ani jsem si nevšiml, že všichni už vystoupili, že jsem tam jel sám. Pak jsem zlez dolů, zeptal jsem se, jestli můžu někde vystoupit. Tak je tady vyhodil uprostřed silnice, žádný zastávky. Takže se budu muset nějak zvyknout, ještě tady už by to, abych se tady mohl možná rovnou lehnout. Ale tak se musím nějak zvyknout, jak to tady funguje s těma autobusama. Tak jsem se nakonec šel podívat na ten hřbitov, ale zatím jsem tady nepotkal jedinýho živáčka. Je to tady nějaký mrtvý. Tak jdu někam dál. Tak jsem se konečně přiblížil k tomu, co jsem hledal. Nějaký kousek přírody tady. A došel jsem do Charltonského waterparku. Je to tu hrozně pěkný. Mají tady normálně velký jezero, ve kterém se teda nesmí koupat, ale lidi se tam stejně asi koupou. Tady za mnou teče řeka. Lidi tu běhají. Je to tu hrozně příjemný, klidný. A jsem zvědavý, kam ještě dojdu. Jdu tady po té cestičce, furt dál, tak uvidíme. Tak zatím.